Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you. Tak se postav tady. Stopni si tam. Celá matka. Big Martina, já A ukazuj rovnou, jo? ať máš kluka. Pak se podíváš na to. Squishmallow. Poslední. Ty jdeš poslední? Já? Předposlední. Předposlední. Nebo obráceně jsme to měli dáme, já jsem tam. Potom ne. Mami, co děláš? Takže Lauro, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně peněz. Pamatuj, že umuješ dostat, stará žena, ale jsme říkali taky tu jeho i tebe. Máte stejný zmíl, styče, procop a k tomu makraťasy styče. To jí prý bude, mámě. Happy birthday. Tam máš skincare, takový ty věci, tak tu se podíváš. Samé, to tady podržet. Nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky, ať si podáš dál ve škole, hodná, ať pomáháš mámě i mně, ať nás posloucháš, ať si podívej se. Co tam máš? Co tam je? Nic. Jak to, že tam nic nemáš? No. A třeba to někdo dá? Tak lásko, mají krásná. Počkejte. Já bych si chtěl popřát všechno nejlepší. Hlavně štěstí. Děkuji ti za to, že jsi mojí dcerou. Jsi tak úžasná dcera. Můžeme strávit spolu tak krásný let. Miluji tě a vždycky tě milovat budu. Táta je tady pro tebe. Vždycky. Miluji tě moc. Všechno nejlepší, lásko. To máš od tebe a ode mě. What the fuck am I crying? Ukáž. I don't have any.
A já ti můžu pomoct? Nana brečí, hej. Můžu? Jo. Říkám si, že nebudu brečet. Vím všechny rovas. I never cry. Všechny rovas. Jsou hezký? Krásný slušení. Tyhle ty si schovej od mami, jde jste do ty krabičky. Čo, jdem do zastavárny. Ty se neozýví, Martino. Víš, takhle, ukažte to. Koko. Mamka, jak ti to sluší. No a jde se oslavovat. Dáš maminku. Na tatínku. Put them on the fridge.